Jste výjimeční, mí synové. Svět něco takového dosud nespatřil. Čeká vás mnohé. Souzeno je vám chránit obyvatele New Yorku. Zlo se již blíží. Zločinecká organizace známá jako klan Food. Ti zadupávají život dobrých lidí tohoto města, bez výčitek. Jejich vůdce, Trhač, se na vás zuřivě vrhne. Klan Food vás obklopí jako mlha. Lidé New Yorku na vás budou hledět jako na jedinou naději. Soustředěná mysl, pevná kolena. Stojíme sami. Začněme. Splňte se svou čepelí. Udejte směr. Vím, že toužíte vyslyšet volání zbraní, ale váš trénink ještě neskončil. Svět podzemí se musí stát vaším domovem. Jsem váš otec. Důvěřujte mi. Trpělivost. Trpělivost. Nejste ještě připraveni na cestu nad zem, ale věřím, že až ten den nadejde a vy vtrhnete do ulic, budete schopni vykonat mnoho úžasných činů. Želvy ninja.